Asky! Ne, ten sníh. Byl. Jo, byl. On bude sněžit normálně, se na tom zdá. To je apríl, jak má být. Už jsem na ní nalít, ale ráno. Jsem koukal. Vím to, jo. Čekám to a znám to, že oni to dělají, jo. A byl tam zpráva na iDnesu, že říp se propadá uprostřed, jako. Měli to s nákresama, s geologama, video, sehnali všechny ty herce k tomu. Šéfa geologie, památkáře, historika, všichni říkali, že to pokračuje propad 40 cm za týden. Prostě prostředek řípu, je. Fakt vědecky, já jsem, jak jsem blbej, jak jsem do půlky, říkal do prdele tě prvního, jako jo. A že teda z řípu bude něco, co se bude jmenovat říť, jo. Tak tam měli ten profil na videu, jak se to postupně ta říť tvoří takhle tím propadem, jo. Zkus se na to podívat, je to výborný. Kde to je? I dnes. Se podívám. Výborný. Do novin to dát nemohli, protože dobrý mám čas. Prvního, že jo. Oni každý rok mají něco dobrýho. Který fakt jako nebyl vědecky k tomu, tak se bál, že cestou bude jako chvíli jako měl jako pomlku a říkal, no bude to na dvě půlky. Jdeme Sparta! Aj, ale! Zůstaň tady u toho, zůstaň tady u toho! Zůstaň tady! Mlejn neulítlo.
dobrý záběr zase, kopačka letěla. Lampana. Jo. To neletěla kopačka, to bylo to kopátko. Jo, ale to viděl něco černýho. To nevadí. Dvě minuty, jo? Konce. 6 minut do konce. Já mám 10. minutu. A je to jedno. Jsem si to nakop teďka. Já tomu rozumím, ale před brankou už jsem to byl zbytečný, mají před sebou volno. Jaký problém? Já se tam sušli někde na zemi.